Zdar lidi, já jsem Vojta z Pumakeru a dneska budu natáčet já, protože Tomáš se na to Takže aby vám to bylo jasné, já přebírám tenhle kanál a Lehkouna už tady nikdy neuvidíte. Takže kdo by neznal Brawl Stars, je to hra na mobilu. Může si ji zahrát každý, je to zdarma. Tak jen pro zajímavost, mám tady 33 postav. Nic ultra dobrého. Legendy nemám ani jednu, nemám štěstí prostě. Ale mám dvě chromatik postavy a tak. Tak, já myslím, že bez okecávání bychom se mohli vrhnout na to a zahrát si nějakou hru. Tak, abych vám to ukázal, dáme jednu hru. Tak, hned tady máme ze začátku pěkně dvě bedny. Musím dávat pozor tady na tu... na tu nitu. Dobrý, mám dva power cuby. Nikdo žádný. Je tam. Dám multinu. A jdu vyploskat Frenka. Teda důla, to je jedno. No, už jsme jenom tři, myslím, že to vidím. Vidím to na dobrou hru. Ale musím dávat bacha. Zatím to vypadá dobře. Vemu tady potion. A jsme poslední dva. A vyklaskal jsem ho, je to tam. První hra a první win. A taky poslední, myslíte, že tam něco padne? Dvojka, to ještě nic neznamená, no. Takže nic nám tam nepadlo, ale máme ještě jeden. Takže žádný stres. V shopu, free. Teďka to padne. No nevadí, tak příště. No ale, myslím, že už pracuju přes čas. Tak co, máš to? Naval. Jak to šlo, jako... Jo, jasně, neboj, jsme domluvení, ne? To stačí. Přidej. Jakože, jo, jak, ale přijdeš, ne? Přijdeš příští zase. Jasně. OK, takže doufám, že jste poznali, že si děláme srandu. Je to jasný, že nekončím, jsem tady pořád. Ale chtěli jsme udělat tohle video jako takovou upoutávku na jedno video, které přijde hned zítra. Ještě nevím v kolik hodin, ale určitě čekujte můj kanál, ale bude to mega dobrý. Máte se na co těšit. Samozřejmě, že jsem si dělal prdel. Kdyby se vám moje tvorba líbila, zanechte like, odběr a nějaký komentář, abych věděl, že vás to baví. Tak a teďka už se s váma rozloučíme a nezapomeňte, zítra sledujte můj kanál. Tak čau.